Přátelé, já vás zdravím z restaurace Kivadlo. Už jsem tady dělal takový krátký videjko, protože jsem dostal černý pivo Bernard, který měl lavinový efekt, ale asi jsem zapnul pozdě kameru, takže toho lavinového efektu na videu moc nebude. Za to z toho guláše nic neuteče, jako jo, jestli zapneš, maximálně vystydne, ale jestli zapneš kameru teď nebo za 10 minut a do té doby do něj nějak nezasáhneš, tak ten guláš bude prakticky padat pořád stejně. No. Tak já vám takhle nafilmuju. A protože někdo třeba nekoukal, nezajímá ho pivo, tak nekoukal na to video s tím pivem, tak ještě jednou se projdu z té restaurace, aby bylo vidět, kde jsem. Rychlej záběr na restauraci. Tohle to pivo jsem před chvilkou měl. Černá lavina. Ale jako na chuť chvilku dobrý, ale potom už jsem si zase říkal k tomu guláši, že si tam radši Bernarda 11 světlou. Dokonce tady mají i čepovanou Plzeň, ale když nemusím, tak to nepiju. Když je jiná varianta, můžu si dát něco jiného, tak si vždycky rád dám něco jiného. Tak takhle to tady vypadá. A ta ulice se jmenuje V Jámě. Tady burácí krásná motorka. Možná ji budeme mít na záběru. Vydržte chvilku. No jo. Ty vole, to je mašina. Tak přátelé, já vám chtěl natočit guláš a mezi tím tady jsem natáčel motorky, ale to už je ode mě všechno. Mějte se krásně a čau.